Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 72. 61. 71. 63. 34. 50. 31. 38. 64. 10. 73. 68. 58. 51. 5. 56. 78. 2. 79. A číslo 57. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Dva, tři, jedna, dva, šest a dva. Všem výhercům gratulujeme.